Před náma Tiger, před náma Tiger! Tam je někdo. Nezničený, dobrý. Ne, není zničený. Zničený. Dobře, dobře, dobře. Do prdele vleštílej. Hlavé master! A vy tam jste se Stuartem, ne? Jo. Jerek, no kam lezeš, ty hovado? Ty děláš prdel, my jsme zničili, ty gr... Já nevím, kde je. Vidíš ho? Deli, hej. Otáčím! Guys, we just destroyed a tiger with a light tank. Já slyším tam. Couvej, couvej, míří na nás. Ne, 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 dobrý, dobrý, dobrý. Teď si to všechno takhle sami, já to hraju se dváma. Dobré, já pomalučku šlo to. Rychle, couvej, couvej, rychle! Já končím a rychleji. Nevím, potlač, vystup, potlač. Dobrý, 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 stoj, stoj, stoj. Stoj! To je lux. Pičo, nemůžu ho trefit, když jedeš.